Vážení přátelé, o Járovi Cimrmanovi je možné bez nadsázky prohlásit, že byl rozeným hudebníkem. Jeho matka Marlene Jelinková měla nezřízenou touhu stát se operní pěvkyní. Aby dosáhla vyšších hlasových poloh, chodívala třikrát týdně cvičit do vídeňského prátru na proslulý Riesenrad, česky ruské kolo. Hlasové rozcvičky nepřerušila, ani když byla už ve stavu pokročilého těhotenství. Když opět jednou gondola, v níž se vezla, dospěla k nejvyššímu bodu dráhy, podařilo se jí zaspívat takové tremolo, že přitom porodila malého Járu. A tak sotva přišel na svět, octl se Jára hned v jednom kole. První, co v životě uslyšel, nebyl hlas porodní báby, oznamující, že je to chlapec, nýbrž arie Traviaty. Není divu, že ho to citelně poznamenalo. Z tohoto hlediska můžeme proto Cimrmanovu tvorbu považovat za vrozenou vadu. My si dnes vezmeme na paškál magickou moc Cimrmanovy hudby. Jára Cimrman zastával názor, mimochodem dodnes mezi hudebními teoretiky hojně diskutovaný, že k tomu, aby se člověk věnoval hudbě, nepotřebuje ani tak hudební sluch, jako spíš hudební zrak. Sám byl nepochybně absolutní hudební zrakař. Když někdo hrál nebo zpíval falešně, nezacpával si uši, ale obracel oči v sloup. Ostatně jako dirigent tyranské filharmonie, to bylo ve své době proslulé albánské těleso, říkával hudebníkům často, tak to vidíte, pánové. Cimrmanovi neušlo, že právě lidé postrádající hudební sluch vášnivě rádi zpívají. A tak pro ně komponoval jednoduché písně, které měly pouze jeden, výjimečně dva tóny. Z takových hudebně neslyšících zpěváků se pak dali vytvářet vokální skupiny, ba i celé sbory. Cimrmanovi se dokonce podařilo uspořádat v dubnu roku 1904. mezinárodní festival těchto sborů pod heslem Falešně, ale upřímně. Konal se na pobřeží nedaleko norského města Bergenu, kde hukot příboje mezi fjory dokonale pohltil i ty nejfalešnější tóny. Hlavní cenu, zlatý ušní boltec, získal tehdy pěvecký sbor holandské policie Unisono. Zvítězil písní Járy Cimrmana Láska je jak slepá patrona. Když dovolíte, pokusím se ji přednést ovšem česky. Slepou láskou jsem se do ní zahleděl a to se mi stalo osudným, že to se mnou velmi špatně dopadne, to dnes dodatečně taky vím. Vyfasoval jsem si kartón střeliva, abych se vším rázně skoncoval. Všechny kulky jsem si vpálil do těla, ale milovat jsem nepřestal. Použil jsem totiž slepou munici, takže nejsem vůbec zabitý. Prošpikován chodím slepou ulicí, dřevěnými kulkami jsem přímo nabitý. Kdo ty kulky ho obloval, hezké děvče míloval, kdo ty kulky ho obloval, hezké děvče míloval. Přátelé, důležitým momentem pro vývoj Cimrmana hudebníka byl povolávací rozkaz k odvodu do rakousko-uherské armády. Již tehdy se Járovi dostalo uznání. Byl uznán neschopným vojenské služby. Nedokázal totiž přimhouřit levé oko.
Poté, co mu odvodní komise oznámila potupný ortel, vydal se nešťastný Cimrman na daleký východ, aby zapomněl. Leč, jak se záhy ukáže, vojna ho stejně neminula. Na cestě mezi Barmou a Kašmírem potkal slepého derviše. A ten mu za kousek jeleního loje prozradil, že náčelník vojenské konzervatoře v Tibetu vypsal konkurs na funkci instruktora pro bicí nástroje. Cimrman nemeškal a vydal se neprodleně do Lhasy. Dorazil tam 2 dny před konkurzem a byl ubytován v jednom kurganu s uchazeči z Bolívie a Dánska. Konkurs probíhal na dvoře vojenské konzervatoře před nastoupenými posluchači a jejich veliteli. Předseda poroty, plukovník Rekláma, rozpečetil pergamenový list a přečetl první úkol. Jste bubeníky tibetské pěchoty a přišli jste v bitvě o bubny, ale máte rozkaz bubnovat dál. Co si počnete? Zatímco ostatní uchazeči pokukovali bezradně jeden po druhém, Cimrman se rozběhl k řadě heligonistů a jal se s velkým nasazením bubnovat pěstmi na jejich mohutné hrudníky. Duté rány zanikly v nadšeném potlesku přihlížejících. Zajímavé bylo, jak si Cimrman poznamenal do svého deníku, že každý hrudník zněl jinak. Toho později využil ve své skladbě Vzpomínka na Tibet pro 3 hrudní koše a pikolu. Druhý úkol v konkurzu zněl. Jste bubeníky tibetské pěchoty a v bitvě jste přišli o ruce. Přesto musíte bubnovat dál. Plukovník Rekláma svázal soutěžícím ruce za zády a pověsil jim přes prsa buben. Nikdo z nich si opět nevěděl rady. Až na Cimrmana. Ten neváhal a začal bušit do bubnu svou vlastní hlavou. S rozpáleným čelem přijal jmenovací diplom instruktora pro bicí nástroje a stravenky na zlevněné obědy v důstojnické vyvařovně. Vážení přátelé, Jara Cimrman za svého pobytu v Tibetu nezůstal jen při hudbě. Podrobil se též náročnému joginskému výcviku a naučil se dokonale znát a ovládat funkce svého těla. To se mu později náramně hodilo. Nejenže se dokázal zbavit různých neduhů ještě dříve, než ho vůbec napadli, ale prokazoval také neocenitelné služby prostým obyvatelům pojízderských vesnic, kteří se báli podstoupit lékařský zákrok. Cimrman za ně v takových případech zaskakoval jako kaskadér. Činil si o tom záznamy, které se uchovaly díky panu Padevětovi, někdejšímu sousedovi Járy Cimrmana z Liptákova. Ostatně sám pan Padevět byl vlastně prvním případem, na němž Cimrman demonstroval účinnost orientálního zdravotnictví, spočívající v převtělování zaživa. Padevět se jednou svěřil Cimrmanovi, že trpí bolestí zubu. Bylo to patrné již při pohledu na jeho opuchlou tvář a také čelo plné boulí od toho, jak nebožák tloukl bolestí hlavou do zdi. Přesto nechtěl ani slyšet o zubním lékaři. Cimrmanovi se Padevěta zželelo a nabídl mu výpomoc. Nechal si ukázat bolavý zub a vydal se k okresnímu zvěrolékaři Bazikovi, který již 19 let zastupoval nepřítomného dentisty. Ukázal veterináři přesně tentýž zub, který bolel Padevěta. Doktor Bazika poklepem shledal, že zub je zralý k extrakci, no a pro jistotu vytrhnul Cimrmanovi ještě 2 sousední zuby a 1 z protější dásně, jak to dělával u dobytka. V Cimrmanových záznamech odpovídá tomuto zákroku zřejmě tato šifra. 6, 5, 4 vpravo dole, 3 vpravo nahoře, je to vůl. Když se Cimrman vrátil od zvěrolékaře zpět do Liptákova, čekal na něj před chalupou rozesmátý Padevět a šťasten hlásil, že je po bolesti.
Zimmermann prý něco zašišlal a šel si lehnout. Padevět nelenil a zašel do hostince na kahánku, aby tam zapil konec utrpení. No a tam vykládal sousedům, jak za něho Zimmermann zaskočil. Zpráva o zázračné schopnosti oblíbeného světáka se rozšířila po kraji jako epidemie vztekliny. Brzy se dveře Zimmermannovy chalupy netrhly. Z Liptákova se staly Lurdy. Lidumil Jára nedokázal nikomu odepřít. No a tak postupně přišel o slepé střevo, štítnou žlázu, ledvinu, játra, žlučník, mandly, varle a další vnitřnosti. Při 26. operaci, byl to zrovna žaludek, už se ani nenechal uspat a luštil křížovku. Nakonec se i sám zašil. Ke cti Járy Zimmermanna dlužno přičíst, že z celkového počtu 62 pacientů, které zaskakoval, nepřežil pouze poslední z nich. Alois Kumpošt, chalupník z Bedřichova. Otrávil se houbami. Zimmermann sice za něho včas vyhledal lékařskou pomoc, ale když mu chtěl doktor Otto Okoličány vypumpovat žaludek, narazil na hlušinu. Nebylo z čeho pumpovat. Nechal Zimmermanna zrentgenovat a při pohledu na snímek ho požádal o autogram. Posléze řekl Zimmermannovi: člověče, já se s váma nebudu pitvat. Seberte si své pozůstatky a hlaste se na prosektuře. No a z bohatých zkušeností na poli zdravotní medicíny vytěžil Zimmermann cyklus písní zvaný Tělesná schránka. My vám teď s kolegou Zákravským pokusíme se předvést jednu píseň, která se jmenuje Jedna dáseň. Dříve jsme ji uváděli pod titulem Vyměním zubní protézu, značka z úst do úst. Každý živý člověk má nějakou zálibu. Mým koníčkem je inzerce. Ze všeho nejraději vyměňuji. Cokoliv za cokoliv, výměna je život. Nejde mi o to, abych výměnou něco získal. Nýbrž o to, abych vyměnil. Stačí mi, že mám co do úst, ale i to nakonec vyměním. Zuby své nevlastní vymění za vlastní. Zuby mé náhradní čelisti parádní. Trno nebolí líbání, dovolí. Je to prostě nádhera, jedna dáseň. Nemusím si na něco dělat zuby, mám je udělané. Spálil jsem za sebou všechny můstky a začal znovu. Teď už mě můžou vytrhnout leda z práce. Falešné zuby jsou věrné jako pes. Přilnou ke svému pánovi a neopustí ho, ani když ho opustí jeho celoživotní družka.
dokáží všechno překousnout, kromě rohlíku. Tak jako na louce kytička vyrostla umělá stolička. S umělou sklovinou budeš mou jedinou. Za tebou poklusem poběží s předkusem. Falešné čelisti štěstí nám zajistí. Budem žít překrásně s paruchou nadásně. Je konec plombování. Vážení přátelé, Cimrmanova experimentální činnost na poli hudby by se dala ukazovat na řadě dalších příkladů. Nesmíme však zapomínat na drobné všední kousky, jimiž se mistr zapsal do dějin hudby jako její nezištný služebník. Připomeňme si v této souvislosti historku z období Cimrmanova hlubokého přátelství k Albertu Einsteinovi. Za svého pobytu v Itálii koupil Cimrman slavnému fyzikovi k narozeninám vzácné mistrovské housle z proslulé dílny houslaře Stradivariho. Zaplatil za ně úctyhodný obnos a toho ještě čekalo vysoké clo na hranici se Švýcarskem. Cimrman si prostudoval celní sazebník a zjistil, že například za sochy se platí nepoměrně menší clo než za hudební nástroje. Opatřil si proto pytel sádry a během 3 dnů z ní vymodeloval sochu houslového virtuóza Paganiniho v životní velikosti. A do jeho levé ruky mu zabudoval Stradivárky. Dárek pro Einsteina. Natřel je ovšem bílou barvou, aby se sochou splynuli. Poté uložil celé dílo do bedny s dřevitou vlnou a bednu dal dopravit na hlavní nádraží v Miláně k rychlíku do Ženevy jako spoluzavazadlo. Vše šlo jako na drátku. Při celní prohlídce zaplatil směšnou taxu za 57 kg sádry a v Ženevě pak předal dojatému fyzikovi vzácné housle, už ovšem zbavené ochranného nátěru. Co si však počít s Paganiniho sochou bez houslí? Nebyl by to Cimrman, aby si nevěděl rady. Do uprázdněné levé ruky vtiskl Paganini mu jablko, do pravé přidělal luk a takto upraveného virtuóza daroval švýcarskému červenému kříži jako... Tušíte, jako Viléma Tella. No teď bych se ještě rád zmínil, alespoň stručně, o Cimrmanově působení v hernách Monte Carla. I zde se totiž projevil jako průkopník nových hudebních metod. Krátce před první světovou válkou pracoval Cimrman v kasínu Royal jako krupiér. Zámožní lidé se tehdy v předtuše dějinné katastrofy houfně vrhali na hazardní hry. Cimrman ve svém deníku vzpomíná, jak se z pánských i dámských pisoárů stále častěji ozývaly výstřely novopečených žebráků. Cimrman se po každém výstřelu zamyslel a pak si řekl, tady něco nehraje. A brzy přišel na to, že v herně nehraje hudba. Pozval tedy do kasína lázeňský orchestr,
posílený bicími nástroji a tím sebevražedné výstřely z toalet, rušící klid u rulet, bezpečně přehlušil. Nápad se ujal, po čase dal Cimrman navíc ještě dveře klozetů utěsnit a tak mohli v hernách koncertovat i jen menší smyčcové orchestry, hrající intimní komorní hudbu. A kasino s hudebním programem přesto přitahovalo stále více hostů. Tak se Jara Cimrman zasloužil o to, že se hráčské doupě změnilo v kulturní stánek, kde každý, kdo už všechno prohrál, mohl si ještě poslechnout prvotřídní hudbu a teprve pak se v klidu zastřelit. Otvírejte operační sál, dnes tam bude veliký nával, tak hudbo hrej, začíná rej, už nastupuje bílá legie. Muzikanti, hrajte dojáky, přicházejí bílé gumáky, i zástěra je gumová, to kráčí kapacita světová. Vypouštějte vodu s kolenou, sem do vany, z ní varhany, a vyměňte mi všechny orgány. Ještě se mi nechce do hrobu, kapacito, vyndej chorobu, tak neváhej a hudbo hrej, pod nožem kapacity je nám hej. Řízni ho, píchni ho, pusť mu krev. Myslím, že nebude na škodu povědět si zde několik slov o tom, co předcházelo vzniku další Cimrmanovy skladby. Bylo to v roce 1908, kdy tehdejší velitel garnizonní věznice v Brně na Špilberku, rytmistr Friedrich Kužela, pojal nápad, jak zpříjemnit vězňům pobyt v jejich dočasném, mnohdy i doživotním prostředí. Za tím účelem si pozval z Vídně talentovaného skladatele Járu Cimrmana, aby s vokálním souborem trestanců nastudoval své oratorium o legendárním vrahu a lupiči Václavu Babinském, nazvané Ars Recidiva. Cimrman se vrhl s chutí do práce a za příznivého počasí nacvičoval v poledních přestávkách na dolním nádvoří Josefínského traktu. Toho se pokusil zneužít jeden z členů souboru, byl to škrtič penzistů Ilja Karpíšek, aby se pokusil o útěk. Během zkoušky si upiloval z řetězu na noze kouli. Ta se však skutálela po svahu a podrazila nohy dozorců, kteří ihned popadali. Tato příhoda vnukla Cimrmanovi nápad na novou společenskou hru. Vyžádal si od vězenské správy několik dřevěných špalků a po večerech z nich vyřezal 9 figurín. Na počest rytmistra Kužely je nazval Kuželkami.
Hra v kuželky brzy dosáhla velké obliby jak mezi trestanci, tak i mezi dozorci. Zvláště pak v době, kdy na Špilberku propukla epidemie cholery. Ta, mimo jiné, inspirovala Járu Cimrmana ke zkomponování kantáty Epidemia Mia. No a po skončení karantény, když byly opět povoleny útěky vězňů, rozšířila se Epidemia Mia po celé jižní Moravě až do Rakous. No a zde ji uslyšíte v mém podání. Infekcia zkázonosná, malária, cholera jasná, hepatitida má žlutá, pětiletá dieta. Abstinence, těmná je moč, impotence. Bacily se teď hodně nosí, ne každý na ně ovšem má. Když to někomu řeknu od plic, do týdne je v sanatoriu. Bacilonosičem se člověk musí narodit. Říkají mi, nákazy svět. Mou zásluhou nebude u nás nikdy přelidněno. Však i můj smích je nakažlivý. Smát se mohu pouze do kádě s hašeným vápnem. Dobře naložen bývám v hypermangánu. Encefalitis, klíšťový, paratyfus, virový, šedý mor, to není for, skvrnitý tyf a malária mia gaudea. Parasitus exitus. Milí přátelé, přes 14 dny jsem se vrátil z Manchesteru, kde jsem se zúčastnil významné historické události. Odhalení pamětní desky Járovi Cimrmanovi na budově textilního muzea. Britští textiláci tak vzdali hold vynálezci manchesterové látky skutku důstojným způsobem. Pamětní deska je bronzovým odlitkem rýhované struktury Manchesteru. Původně Cimrmanšvestru. Ano, tak se jmenovala tato látka, kterou poprvé utkal Cimrman pro svou nevlastní sestru Václavku v přádelně firmy Tannenbaum a syn ve Friedlandu. Utkání provedl na prototypu vlastního vynálezu vodotryskového stavu. Přitom ho co chvíli vyrušil z provozní haly výkřik, ohlašující pracovní úraz. A právě díky tomu, jak po každé leknutím vypnul stav, vznikly ve struktuře látky ony charakteristické rýhy. Ony charakteristické rýhy, bez nichž by Manchester nebyl Manchesterem.
Pracovní úrazy v přádelně Tannenbaum a syn inspirovali Zimmermana k pozoruhodným v oblasti hudby ojedinělým výbojům. Právě zde, uprostřed rachotu ozubeného soukolí, svištění transmisí a pomlaskávání převodových řemenů, se zrodila Zimmermanova symfonická balada Našli ho v jiném stavu. V melodramatických pasážích balady použil Zimmerman takzvaného voice bandu. Sbor byl totiž složen z vojáků frýdlantské posádky. No, roli voice bandu laskavě převezme pan kolega profesor Čeprlka a orchestr v čele s kapelníkem panem Kramplem se laskavě ujme hudební složky. Tak, začínáme. Úvodní věta je v podstatě pastorále, opěvující idylickou krajinu pojizerských strání. Poklidně se na nich pasou stáda ovcí a jejich strážce německý ovčák Wolfgang ostrým štěkotem zahání drzou lišku. Je bezvětří. Z komínů chudých horských chalup se vyne hubený proužek dýmu. Na zápraží si babka masíruje dásně kukuřicí. A stařík si čistí nechty vidlemi. Na dvorku se potácí vysílená drůbež, nevědouc co s volným časem. Tuto idylku posléze překryje motiv z komínu textilky Tannenbaum a syn. Krlící černé chuchvalce, pochmurnou předzvěst příštích událostí. A tu ještě zdůrazňuje podrážděné brumendo voice bandu. Druhá věta balady. Ta nás zavádí přímo do výrobní haly v přádelně. Slyšíme klapot mechanických stavů, hukot soukolí a víření vřeten. V rytmu výrobního procesu si starý údržbář Klaboch brouká pro sebe píseň o majiteli továrny. O Tannenbaum, o Tannenbaum, wie treu ist deines Wetter. Uličkou mezi zády Přadlen prochází kolem stavu mladý švarný mistr německé národnosti Rudy Kalb a zpívá si oblíbený šlágr Benecko, Benecko, nade všecko. A tu již nastupuje voice band, který nám poví více. Jasné je mistru Kalbovi, že stačí prstem ukázat na jedna z těch dívčích zad a Přadlena zdravě růžolící bude mu ráda k dispozici. Zimmermann správně upozorňuje na to, že v textilním průmyslu bývala vždycky nouze o ženichy. Každá z nich tak či onak touží provdat se za muže, s tím už nikdo nic nezmůže. Mladý mistr to dobře ví, ale nedává to nijak najevo. Má proto své důvody. Jedna se druhé podobá v oděvu z režného plátna a postava, ať Bůh ví jaká, není jim stejně nic platná. Kromě toho mají všechny dívky na hlavách ochranné šátky. Až na jednu. A tu nám právě představuje voice band. Anička, dcera z Kláře z Desné, dívenka krásy přímo děsné, povahy nespoutané, kadeře nemá šátkem spoutané. Bujaře jimi pohazuje v blízkosti vířících vřeten a Rudy ho tím provokuje. Er ist aber ein Kreten.
To je očividná narážka na mistrovu nápadně objemnou hlavu. V poznámkách k partituře Zimmermann vysvětluje, že Rudy Kalb je mongoloidní makrocefalus a má tudíž mnohem více vlasů na 1 cm² nežli člověk s normální lebkou. Tato anomálie, jak záhy uvidíme, má pro další vývoj příběhu mimořádný význam. Krasavice Anička na jedné straně Rudyho přitahuje, ale na druhé straně ho rozčiluje tím, že nedbá předpisů o bezpečnosti práce. Až jednoho dne ztratí Rudy Kalb svou těžkou hlavu a názorně předvede Aničce na vlastním odstrašujícím příkladu, jak snadno by mohla přijít k pracovnímu úrazu. Následuje táhle, pronikavé cis pro 4 pikoly a 5 klarinetů. A hned na to navazuje unisono voice bandu. Po řemenech transmisí, jak na běžícím pásu, soukolím hnacím hnáno, putuje temeno Rudyho vlasu. Břeteny naonduláno, mazutem napomádováno. Víc nesměje se Anča z desné, hrůzou již ani nehlesne. Dosáhl svého Rudy Kalb, nepřišel marně o svůj skalp. Šátkem si Anička hlavu chrání a k soukolím se už nenaklání. S úsměvem kráčí Rudy kol stavů, pyšně si nese svou holou hlavu. Vesele hledí do vířících břeten a nepřipadá si už wie ein kreten. No, jistě vás nepřekvapí, že tato balada zvítězila tehdy na festivalu protiúrazových písní v Tanvaldu. Zimmermann převzal hlavní cenu, zlaté předloktí, přímo s rukou zástupce úrazové pojišťovny v Praze na Poříčí, France Kafky. V zápětí tam však došlo k trapné události. Zimmermannovi byla hlavní cena odcizena z baťohu na zádech. France Kafku odcizení natolik zaujalo, že o něm napsal 2 romány. Výrobní proces a patentní zámek. Obě díla vydalo později pod zkrácenými názvy londýnské nakladatelství Napiš and Publish. Přátelé, myslím, že teď nastala ta pravá chvíle, kdy se můžeme plně stotožnit s uměním, kterého si Jára Zimmermann považoval nejvíce, totiž s uměním odejít včas. Proto se s vámi rozloučíme pietním valčíkem z mistrova cyklu Tělesná schránka, který si v duchu zpíváme čím dál, tím častěji. Se mnou je děvče kříž, červený kříž, tak sehni se níž a ještě níž, ať jsme si blíž. A ty budeš mou vrchní sestrou a já tvým bratrem zas spodním. A vážem blízký vztah na nosítkách, tak zvedni mě výš a ještě výš, ať uslyšíš, že budeš mou úspěšnou dláhou a já za tvým sádrou pevný. Polit mi sánici zdrátovanou a prčko mi dej a do něj lej starorežnou. A ty budeš mým andělem strážným a já kdo ví čím, co já vím. Můj životopis končí datem narození. Dále pokračuje chorobopis. Jakožto manekín úrazové pojišťovny jsem si nežil špatně.
Ovšem daleko víc jsem si užíval jakožto degustátor farmaceutických výrobků. Dokud mi neřekli, jděte k čípku. Vyměním vážný zdravotní stav za vážnou známost. Na rozdíl doplatím. Mám svoje zásady. Co na srdci, to na kardiogramu. V zdravém těle zdravý lapiduch. S výjimkou tasemnice nemám vyživovacích povinností. A ruku mi dej a neříkej na shledanou. Ty budeš mou vrchní sestrou a já zase tvým bratrem spodní. Se mnou je děvček kříž, zraněný kříž. Tak ať už to víš, čím dřív, tím spíš to pochopíš. A ty budeš mou ránou bílou a já a vránem tvým černým. Maloleta, maloleta, maloleta.